Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Thank you.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Recording in progress. Oh my god, ultima ratio. Sounds not like a sex and militant, you know. That's my secret. Chichitayamana, we stop, dam, you know, but Svam rupakadam yam dadati svapalantikam Vandeham siyo siyuda padkamlam siyo vachigom vaishnavamsa Siyupam jayatam saganaraknatam patam tam sajivam sadvaitam sabadutam parjanasaitam sikrishnastanya devam Siyarada krishna padam sankanalita shivshakam tutam sya हे कृष्ण गुणासनु दीन बंधु च्युत्पत्ति गोपेशा कृपक कंत आदि कंत नमस्तुते तप्त कंसन कौरंगी राधे वृंदवन श्रेष्ठ कल्प्त विशा कृपा सिंह विशा पद्म पान प्यो वैष्णव्यो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु श्री अद्वैत गदाधर शिवासाद गौरवस्वामिना Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Tinamine. Namaste Sarasvata Devi Gauravani Pracharini Nirvishesha Sunyavadi Paskachai Dasatarane Srila Prabhupada Ki Jai. So we continue with our seminar, The Thought in the Heart. Pokračujeme s naším seminářem Pán v srdci. In the Srimad Bhagavatam, in the second canto, 10th chapter. V Srimad Bhagavatam, v druhém zpěvu, kapitola 10. Srila Sukadeva Goswami explains Sukadeva Goswami vysvětluje there are three kinds of persons. Jsou tři druhy osob. The adhyatmika person. Je osoba adhyatmika. The adhidevika person. Osoba adhidevika. And the adhibautika person. A osoba adhibautika. The adhyatmika person is the soul who identifies with the body, who experiences the body. Osoba adhyatmika je duše, která je v těle a která se stotožňuje s tím tělem. That adhyatmika person has, yeah, has acquired his material senses. Adhyatmika osoba obdržela hmotné smysly. Although he is different from them. Ačkoliv se od nich liší.
that then the Adi Bhautika person. Potom ta osoba Adi Bhautika. That Acharyas explained Adi Bhautika person is the person we see on the on the surface of our eyeballs. What we see with our eyes, the person we see with the eyes. Acharya vysvětluje, že ta osoba Adi Bhautika je to, co vidíme na v našich očích, to co vidíme našimi očima. And the Adi Devika person is the demigods. A osoba Adi Devika jsou polobozy. Who controls the senses and the body? Kteří ovládají smysly a tělo. These three persons, they are interdependent. Tyto tři osobnosti jsou navzájem závislé. Like the we see with the eyes, right? My se díváme očima. But to see with the eyes, you need light. Ale abyste se mohli dívat, potřebujete světlo. Light comes from the sun god. A to pochází od Boha slunce. That without light, the eyes are useless. Bez světla oči jsou na nic. That so it's dependent on light. Takže závisí na světle. So the eyes and the sunlight and the sun, they are interdependent. Takže oči, sluneční světlo a slunce jsou navzájem závislé. So propojené. Srila Prabhupada asked the question in the purport, who made them interdependent? Srila Prabhupada se ve významu. Depending on each other. Srila Prabhupada se ve významu ptá otázku, kdo to zařídil, že tyto tři osoby jsou navzájem propojeny. That, it's a super soul. Je to na duše. The super soul makes them interdependent. Ta duše způsobuje tu jejich vzájemnou závislost. And as in 2.10.10 further explains. A to je ten verš 2.10.10, tam je dále vysvětleno. After analysis of the living entities and the Supreme Lord Paramatma, the independent, after analysis of the living entity and the Supreme Lord Paramatma. Po analýze živé bytosti a nejvyššího pána Paramatmy. So the Paramatma is called the independent source of all love. Of all other living beings. Paramatma je nezávislý zdroj všech ostatních živých bytostí. So the living entity is always dependent on other living entities. Živé bytosti jsou neustále závislé na jiných živých bytostech. Cannot exist with other living entities. Nemůžou existovat bez jiných živých bytostí. Like we are dependent on the demigod of the light. Jako my závisíme na polobohu, který dává světlo. That, but Paramatma is not is independent. Ale Paramatma je nezávislá. Is independent from all other living entities. Je nezávislá na všech ostatních živých bytostech. Previous purport, just a moment. So the living entities are always controlled. Takže živé bytosti jsou vždy ovládané. Under other controllers. Jinými vládci. And the example is given here. The sun controls the power of our vision. Je tady příklad. Slunce ovládá sílu našeho zraku. We can see the sun because the sun has its body.
My můžeme vidět slunce, protože slunce má světlo. And the sunlight is useful only because we have eyes. A sluneční světlo je užitečné jenom proto, že my máme oči. If we don't have eyes, the sunlight is useless. Kdyby jsme neměli oči, tak sluneční světlo by bylo na nic. And without the sunlight, the eyes are useless. A zase bez slunečního světla oči jsou na nic. Thus, they are interdependent. Tak jsou závislé na sobě. None of them is independent. Ani jeden z nich není nezávislý. So the question is, who made them interdependent? Takže otázka zní, kdo je udělal na sobě závislými? So, and this is logic. One who has made such a relationship of interdependence must be ultimately completely independent. Takže podle této logiky, ten, kdo udělal tyto věci navzájem závislé, ta osoba musí být zcela nezávislá. So the ultimate source of all interdependence, so the one who made them interdependent, is Paramatma, the super soul. Takže ten konečný zdroj toho, kdo je udělal závislými, je Paramatma, nad duše. The super soul is not dependent on anything else. Na duše, která nezávisí na ničem jiném. The super soul is only dependent on itself. Na duše pouze závisí na self. Only self, yeah. Na duše pouze závisí na sobě. Yeah. And because he's only dependent on himself, he's therefore is a shelter of everyone else. Závisí jenom sám na sobě, proto je útočištěm všech. So Paramatma is a shelter of everyone else. Takže Paramatma je útočištěm všech ostatních. That, but above Paramatma is Purushottam, the supreme person. Ale nad Paramatmou je Purushottam, nejvyšší osoba. And the supreme person is the source of Paramatma also. A nejvyšší osoba je zároveň zdroj Paramatmy. So Krishna says in Bhagavad Gita 15:18. Krishna říká v Bhagavad Gita 15:18. Is Purushottam. Že je Purushottam. What's the title of the 15th chapter? Jak se nazývá 15. kapitola Gita? Purushottam yoga. Purushottam yoga. And at the end of the 15th chapter, the last 5 verses. A posledních 5 veršů z 15. kapitoly. They give a summary of the Vedanta Sutra. Dává shrnutí Vedanta Sutry. The first verse says there is the conditioned and the liberated soul. A první z těch veršů říká, že existují podmíněné a osvobozené duše. Two kinds of souls. Dva druhy duší. The next verse Krishna says, I'm controlling the liberated and the conditioned soul, both, I'm above. V dalším verši Krishna říká, já jsem vládcem jak těch osvobozených, tak podměných duší, já jsem vládcem všech. That, so therefore, Krishna explains in these verses that there is Supreme Lord, there is the living entity, and they have a relationship. Takže Krishna vysvětluje v těch verších, že existuje nejvyšší pán, živá bytost a oni mají vztah. And one should engage in that relationship. My bychom se měli v tomto vztahu zaměstnat. So the first is Sambandha Gyan, understanding who we are. Takže nejdříve je Sambandha Gyan, pochopit, kdo my jsme. Who Krishna is, who we are. Kdo je Krishna, kdo jsme my. And what our relationship is. A jaký je náš vztah. And then engage in that relationship. A potom se v tom vztahu zaměstnat. And then the last verse describes Prayojan, the goal.
of attaining the Supreme. A potom ten poslední verš popisuje prajojanu, ten cíl dosažení nejvyššího. So the individual soul has to is dependent on the super soul. Individuální duše závisí na duši. The first evening we explained in so many ways how we are dependent on the super soul. První den jsme vysvětlili mnoho způsobů, jakým způsobem závisíme na duši. Someone can remember some verses or někdo si pamatuje point, nějaké points that we made first. Někdo si pamatuje nějaké verše, nějaký body. Praktikriya mankuni karmana sabhankara vimutatma kartamiti mayamayati. The super soul is controller of material nature. And the super soul does everything in this world, controls material nature. Na duše je vládce hmotné přírody a ona dělá všechno v tomto světě, vládne hmotnému světu. And the living entity who thinks himself the doer, that he does everything, is a fool. A živá bytost, která si myslí, že je vládcem a všechno vykonává, tak je hloupá. What's the name of fool in Sanskrit? Jak se řekne hlupák v sanskritu? Muda, yeah. Vimuda, special fool. Mudha a on je vimudha, speciální hlupák. But further, what? Ishvara Sarvabhutna, Vishaya Natishti, Bhamayam Sarvabhutna, Yantruta Anima. I'm sitting in everyone's heart. Já sedím v srdcích všech. And I'm conducting the wanderings of all living entities. Já sedím v putování všech živých bytostí. Who are seated in a machine of material energy, made of material energy. Které jsou usazeny ve stroji vytvořeném hmotnou energií. Other verses? Další verše. Ode mě pochází paměť poznání. Matek smrti, gyanam. Okay. Sarvasyam vidishatim. Sanepistim mitish mas. Smiti. Gyanam. Apam. Sam. That's I'm sitting in everyone's heart, if I make them scream and we'll snow, listen for God from us. Já sídlím v srdci všech a ode mě pochází inteligence, paměť a zapomnění. That's other ways we can remember that Krishna. Yeah. Upadrashta namantacha. Upadrashta. The overseer. Potom je Paramatma Upadrashta, ten, kdo dohlíží. Anumanta. Pramita. A Anumanta, schvalovatel. Krishna is the overseer. He takes in account all our actions. Krishna dohlíží a zaznamenává si všechny naše činy. What is the karmic reaction for killing a cow? Jaká je karmická reakce za zabití krávy? Taking as much births as there are hairs on the cow, of hairs on the body of the cow. Znamená, že se musí narodit tolikrát, kolik má kráva chlupů na těle. To je big reaction. To je obrovská reakce. How long does it take to kill a cow? Jak dlouho zabere zabít krávu? Twenty minutes. Mm-hmm. In 20 minutes you make karma for millions of births. Za 20 minut si uděláš karmu na miliony zrození. Krishna takes note of that. Is Upadrashta, the overseer. Krishna si to zaznamenává, on je Upadrashta, on
dohlíží. We went to millions of births. My jsme prošli miliony zrození. For each of us, Krishna knows all these births and what we have done exactly. A Krishna zná všechny ty naše minulé zrození a ví přesně, co jsme udělali. Yeah, that's quite an intelligence. To je docela dobrá inteligence. Yes, unlimited potency. On má neomezenou energii. That, and he's the permitter. A on nám dovoluje věci. He's going to decide which reaction you get when. On rozhoduje, kterou reakci kdy dostanete. So if you have ever eaten meat in your life, když jste někdy v životě jedli maso, serious reaction. To jsou vážné reakce. And if you have done good things, you get good reactions. Když jste dělali dobré věci, dostanete dobré reakce. But Krishna, as a super soul, is deciding, as a permitter, when you get which reaction. Ale Krishna jako na duše, jako schvalovatel, tak rozhoduje, kdy kterou reakci dostanete. That's interesting. To je zajímavé. And, so, we are always dependent. Že my neustále závisíme. We forget our previous lives. Zapomněli jsme na naše minulá zrození. But Krishna does not forget. Ale Krishna nezapomíná. He's always in a transcendental position. Je neustále v transcendentální postavení. That we may be forgetful about the many, many births we had. My jsme možná zapomněli na mnoho zrození, které jsme měli. But Krishna is not forgetful. Krishna nezapomíná. When Arjuna said to Krishna in Bhagavad Gita, když Arjuna řekl Krishnovi Bhagavad Gita, you told Bhagavad Gita to the sun god 120 million years ago. Ty jsi vyprávěl Bhagavad Gita Bohu slunce před 120 miliony let. But how is it possible? Ale jak je to možné? That we took practically birth together. My jsme se prakticky narodili ve stejné době. Prabhupada writes in the purport. Prabhupada píše ve významu. 120 billion years ago, when Krishna spoke Bhagavad Gita to the sun god. Před 120 miliony let, když pan Krishna vyslovil Bhagavad Gita k Bohu slunce. Arjuna was also there. Tak Arjuna tam byl přítomný také. But in another capacity. Ale v jiné kapacitě. Can you go with a human body to the sun? Můžete se dostat s lidským tělem na slunce? No way. Nejde to. Of course, we have a body made like this earth. My máme tělo převážně ze země. 60% of the earth is covered with water. 60% té země je pokryto vodou. So this body is made of packed more or less 60% water, like the planet. Toto tělo je podobně jako planeta, vytvořeno asi 60% vody. Because it's made from food coming from the earth. Je to vytvořeno z jídla, které pochází ze země. So therefore we have to live, we can live on this earth. Proto můžeme na této zemi žít. Like birds can live in flying the sky. Jako ptáci můžou létat ve vzduchu. Fish has a body to live in the water. A ryby mají tělo, že můžou žít ve vodě. So we learn from the Vedas that there are also bodies made of fire. Takže z Ved se dozvídáme, že existují i těla vytvořená z ohně. So Arjuna had a body of fire. Arjuna měl tělo z ohně. He was also there. Byl tam taky přítomný. So yes, this is, we are dependent. Takže my jsme závislí. On the super soul. Na duši. So the super soul can helps us to be conditioned in this world.
Na duše nám může pomoci, aby jsme byli podmíněni v tomto světě. But the super soul can also guide us towards liberation. Ale na duše nás může též vést k osvobození. Datta. The super soul gives us instructions for liberation from within the heart. Na duše nám dává pokyny ze srdce, proto abychom se mohli osvobodit. Datta. Krishna consciousness, Srila Prabhupada says, is following the dictations of the super soul. Srila Prabhupada říká, že vědomí Krishny znamená následovat to, co nám diktuje na duše. Datta. Yeah. Like Srila, like I said yesterday, Srila Prabhupada, he said, yes, I did not write these books. Krishna dictated personally these books to me. Prabhupada, only within the heart. Srila Prabhupada řekl, že já jsem nepsal moje knihy. Krishna osobně mi je diktoval. So these are not my books, Srila Prabhupada. Srila Prabhupada říká, to nejsou moje knihy. They are written by Krishna. Jsou napsané Krishnou. What's the proof? Jaký je důkaz? Sometimes Prabhupada was reading his own books. Někdy šel Prabhupada četl své vlastní knihy. Who reads his own books? Kdo čte své vlastní knihy? No, this knowledge is coming from Krishna. Ne, toto poznání pochází od Krishny. He had direct contact with the super soul. On měl přímý kontakt na duši. That, but our heart is impure, we cannot have contact with the super soul. Ale naše srdce je nečisté, my nemůžeme mít kontakt na duši. Unless we come to the Brahman platform, Brahman platform, Brahma Buddha, we cannot feel this. Because our heart is covered. Pokud se nedostaneme na úroveň Brahma Buddha, na úroveň osvobození, tak nemůžeme mít kontakt na duši, naše srdce je pokryto. But Srila Prabhupada explains in a lecture on Nectar of Instruction, text 8, how we can come to the super soul realization within the heart. Srila Prabhupada v jedné lekci z Nektaru pokynu, verš 8, vysvětluje, jak můžeme přijít do kontaktu s nadduší srdci. Vishvanatha Chakravarti Thakur explains the pose of Krishna consciousness as having 9 stages from Shraddha to Prema. Srila Chakravarti vysvětluje, že proces udané služby má 9 stádií od Shraddhy k Prémě. So the first stage is Shraddha, one has some faith. První stádium je Shraddha, že máme nějakou víru. Then Sadhu Sangha, one associates with devotees. Potom Sadhu Sangha zružujeme, začneme se zružovat s udanými. And accepts a spiritual master. A přijmeme duchovního mistra. And learns from the devotees. A učíme se od udaných. He learns from the devotees how to engage in devotional service. Učíme se, jak se zaměstnat udanou službou. That's called Bhajana Kriya. Tomu se říká Bhajana Kriya. That when the Bhajana Kriya becomes steady. A když Bhajana Kriya se upevní. And we have a change of heart. A došlo ke změně srdce. We start to give up our offensive mentality. Tak začínáme se vzdávat přestupkářské mentality. Then anartha nivritti starts after a few years. Tak po několika letech začíná úroveň anartha nivritti. Then after 30, 40 years. Potom asi po 30, 40 letech. Most of the dirt of the heart is removed. Většina to v té špíny srdce je odstraněna. Then we come to nishta. Pak se dostaneme na úroveň nishta. It's a platform of liberation. To je úroveň osvobození. The platform of Brahman realization. Úroveň realizace Brahman. And then, if one wants to think of Krishna, one thinks of Krishna, and can constantly think of Krishna. A potom, když člověk chce vzpomínat na Krishnu, tak může na ně vzpomínat, neustále. Then after that, it goes much quicker. A poté už všechno jde mnohem rychleji. You become attracted to Krishna. Stanete se přitahováni ke Krishnovi.
And your attraction comes spontaneous. A vaše přitažlivost bude spontánní. You have palm dressed one vartate, the higher taste. Máte už vyšší chuť. And you become like an iron which is attracted by magnet. A jste jako železo přitahované magnetem. And you get ruchi taste. A získáte ruchi chuť. Ruchi. Taste for the holy chanting of the holy name. Chuť pro zpívání svatého jména. And that, and then, surely you come to Ashakti. A potom postupně přijdete na úroveň Ashakti. Ashakti is the stage of Paramatma realization. Ashakti je úroveň realizace Paramatmy. Prabhupada says in this lecture we have all a television set in the heart. Prabhupada říká v přednášce, že my všichni máme v srdci televizi. But the television set is now broken. Ale ta televize je teď rozbitá. You have to repair it. Musíme ji spravit. And now, how is it repaired? A jak se dá opravit? Well, he gives a lecture on the text 8 of Nectar of Instruction. On tam dává tu lekci na sloku 8 z Nektaru pokynu. First says is Varanadasa. One must accept the holy name as non-different from Krishna. Takže první stádium je Varanadasa, že musíme přijmout svaté jméno, jakože se neliší od Krishny. One overcomes all the offenses against the holy name. Znamená, one accepts the holy name. Že přijme svaté jméno a překoná všechny přestupky. And then one goes to five phases of smaranavastha. Potom prochází pěti stády smaranavastha. In the beginning you chant the holy name and you remember Krishna sometimes, sometimes not. Na začátku zpíváte svaté jméno a někdy vzpomínáte na Krishnu a někdy ne. And then gradually, the period you remember Krishna. A potom postupně ta doba, po kterou vzpomínáte na Krishnu. Period you remember Krishna constantly becomes longer. Tak ta perioda toho vzpomínání se prodlužuje. And the period you forget Krishna becomes short. A ten čas, kdy na Krishnu zapomínáte, se zkracuje. And then at a certain moment, the remembrance becomes constant. A potom v jednom okamžiku to vzpomínání je konstantní. Factually, that is also the Brahma Buddha platform. Takže toto je taky úroveň Brahma Buddha. Then you can constantly think of Krishna. Můžete neustále myslet na Krishnu. Your remembrance of Krishna becomes uninterrupted. Vše vzpomínání na Krishnu je nepřerušované. And then it becomes deeper. A pak se to prohloubí. And then Krishna starts to reveal himself within your heart. A potom se Krishna začíná vyjevovat ve vašem srdci, nebo z vašeho srdce. And the first thing he revealed is his form, his transcendental form. První věc, kterou vyjeví, je jeho transcendentální podoba. You start to see his beautiful face. Začnete spatřovat jeho nádhernou tvář. His sweet smile. Jeho sladký úsměv. His curling hairs. Jeho kadeřavé vlasy. His peacock feather. Jeho paví pero. He manifests himself in your mind. Projeví se ve vaší mysli. This is not a function of the material mind. Ale pozor, tohle to není funkce hmotné mysli. You cannot forcibly try to meditate on Krishna. Nemůžete se násilně pokusit meditovat o Krishnu. That is a fabrication of your mind. To bude jenom výplod vaší mysli. That the mind is material. Mysl je hmotná. But Krishna reveals himself. Ale Krishna se zjeví. It's not something you do out of your own endeavor. To není něco, co děláte vy svojí snahou. It's nothing you have to achieve. Není to nic, co vy můžete dokázat. On that level is only a
things are only happening by Krishna's mercy. Na té úrovni se věci odehrávají pouze Krišnovou milostí. And then you see his beautiful form. Takže vidíte jeho krásnou podobu. And then you start to see that there is a background. Krishna is in a spiritual place. A potom začnete vidět, že tam je nějaké pozadí, že Krishna je na nějakém duchovním místě. You may see birds flying. Můžete vidět papoušky, jak tam létají. And the spiritual world start to manifest in your heart. A začne se ve vašem srdci zjevovat duchovní svět. Then you will see Krishna is not alone. Yes, there with his associates. Pak uvidíte, že Krishna není sám, má tam své společníky. Then you enter his aprakat lila, your pastimes, in your heart. Pak vstoupíte do aprakata lily, do jeho zábav ve vašem srdci. So then the ta televize je už opravena. And then you will develop your love for Krishna will not really increase. A potom ta vaše láska ke Krišnovi bude přirozeně vzrůstat. You come to Bhava. Starete se na úroveň Bhava. And that will deepen further to Prema. A ta se prohloubí až do Premy. That, so that is the process of realizing Krishna in the heart by the chanting of the holy name. Takže toto je proces realizování Krišny v srdci, zpívání svatého jména. That's after liberation. To je po úrovni osvobození. That, so, super soul realization is a stage for in the devotee's development. Takže ta realizace na duše je určité stádium by the chanting of the holy name, when it comes to Brahman realization, then super soul realization, and finally prema is the Bhagavan realization. Takže zpívání svatého jména se dostaneme na úroveň Brahmanu, potom na úroveň Paramatmy a nakonec úroveň prémy. Because when one enters the spiritual world, there is no Paramatma in the spiritual world, only Krishna directly. Protože v duchovním světě žádná Paramatma není, tam je pouze přímo Krishna. Not, so yes. But although we are not on these higher stages, ačkoliv my nejsme na těch vyšších stádích, we can also feel Krishna in our heart. Přesto můžeme cítit Krishnu v srdci. If you have a good japa and a good morning program, pokud máme dobrou japu a dobrý ranní program, you will be able to think more and more on Krishna in your heart during the day. Budete schopni víc a víc vzpomínat na Krišnu v srdci během celého dne. In the beginning you will only think of him when you have a problem. Na začátku na něj budete vzpomínat jenom, když máte nějaký problém. But then later you understand, yeah, I've always a problem. A později pochopíte, že já mám neustále problém. And you start feeling helpless. Začnete se cítit bezmocný. And then you more easy to think of Krishna in the heart. To bude snadnější vzpomínat na Krishnu v srdci. And the more we think of Krishna in the heart, the more we will feel his presence. Krishna reciprocates. A čím víc budeme se na Krishnu v srdci, tím víc Krishna se nám bude jako víc budem cítit jeho přítomnost. So, any question? Nějaké otázky? I heard that when we chant on, when we chant like Namabhasa, then Anantasar getting purified. But sometimes I have some period of that I really can't get into Japa. And I want to ask if
just doing sincerely some kind of service, will also get rid of some anattas. So the question is like, does the service also feed the anattas, or is just the name? No. So, chceš to říct česky? Že vlastně jsem slyšel, že to srdce od těch anart se očišťuje, až když se vlastně zpíváme na té úrovni náma bhása. Občas mám to období, že prostě se mi vůbec nevadí čentovat správně. Tak jestli, jako když dělám nějakou tu službu fakt ponořeně, tak jestli se ty anarty taky očišťují. There are nine forms of devotion service. Shravana Kirtanam Vishnu Smaranam Pada Sevanam Archanam Pranam Dasyam Sakyam Atmani Vidnam. Takže existuje 9 úrovně způsobů oddané služby. Each of these processes can liberate you. A každý z těchto procesů tě může osvobodit. But the chanting of the holy name is most essential. Ale zpívání svatého jména je nejdůležitější. It is Shravanam Kirtanam Vishnu Smaranam. It is hearing about Krishna, chanting about Krishna, remembering Krishna in one. To je vlastně všechno v jednom. Naslouchání, opěvování a vzpomínání na Krishnu, všechno v jednom. And it's a process for this age. Je to proces pro dnešní dobu. The other process will be more difficult. Ty ostatní procesy budou obtížnější. Entering Nama Bhas. Ale ano, když vstoupíme na Nama Bhasu. But you only enter Nama Bhas with the chanting of the holy name and when you start to give up your offenses. Ale do úrovně Nama Bhasy vstupuješ jenom, když se začínáš vyhýbat přestupkům. We may imagine to be Nama Bhas, but that doesn't help. My si můžeme představovat, že jsme na úrovni Nama Bhas, ale to nám nepomůže. Mostly that takes a while, you need mercy to enter this Nama Bhas. Většinou to zabere nějaký čas a aby jsme se dostali na úroveň Nama Bhas a potřebujeme získat milost. But we get the purification will start by the mercy of the spiritual master. To očišťování začne milostí duchovního mistra. That's the special mercy. To je speciální milost. And the spiritual master gives us instruction, you chant 16 rounds for the principles and so on. Duchovní mistr nám dá pokyny, zpívá 16, následují regulativní principy a tak dále. Whether we have taste or not, we should chant them. Ať už máme chuť nebo ne, musíme zpívat. And the other service also. A také dělat ostatní službu. And the other service will also purify. A ta ostatní služba nás taky očistí. But that's just a connection with our spiritual master, with the mercy of Christ. That's a connection of the mercy of Christ. Že to je spojení s duchovním mistrem a to spojení je vlastně milost Krišny. Because the problem is we cannot enter anarthi nivritti because we are too impure in heart. Problém je, že my nemůžeme vstoupit na úroveň anarthi nivritti, protože jsme příliš nečistí v srdci. Because of our impurity in heart, we cannot overcome these offenses. A kvůli těm nečistotám v srdci nedokážeme překonat ty přestupky. That's called a vicious circle. You cannot get out. Říká se tomu začarovaný kruh, nemůže se z toho dostat pryč. You can only get out by the mercy of the spiritual master. Pouze se můžeš dostat z toho ven milostí duchovního mistra. And that's Krishna's arrangement. You can get that mercy through serving the spiritual master. Takhle to zařídil Krishna, že tuhle milost můžete získat pouze sloužením duchovnímu mistrovi. Sometimes it looks like hope against hope. Někdy to vypadá jako taková, to překládá. Naděje bez naděje. Yeah. But
we continue, and by the mercy of the spiritual master Shaldi, we will get out. A takže my pokračujeme a postupně milosti duchovního mistra se z toho dostaneme. If it would be easy, you are purified in a few years. Kdyby to bylo snadné, tak se očistíte za pár let. But usually that doesn't happen. Ale většinou se to nestává. It takes 30-40 years. Trvá to 30-40 let. That is reality. To je realita. The process of devotional service is a process that goes over many lifetimes. Proces oddané služby je proces, který prochází skrze mnoho životů. Then there is that verse in the third canto that says. A ve třetím zpěvu je jeden verš. Those who are chanting the holy names of Krishna have performed all the rituals mentioned in the Vedas. Ti, kteří zpívají svaté jméno, vykonali všechny rituály zmíněné ve Vedách. Studied all these Vedas. Prostudovali všechny Vedy. And has reached perfection in this study. A dosáhli v tom studiu dokonalosti. Has taken bath in all holy places. Vykoupali se na všech svatých místech. And so on. A tak dál. So if you chant the holy name, then this is not your first life in the devotional service. Pokud už zpíváš svaté jméno, tak to znamená, že tohle není tvůj první život v oddané službě. So we are fortunate to come to that point already. Takže my máme velké štěstí, že jsme se dostali do tohoto bodu. But by the mercy of the spiritual master, we will come out. A milostí duchovního mistra se z toho můžeme dostat. Because this process works. Tento proces funguje. That it's a process how to get the mercy of Krishna. Ten proces, jakým získáme Krishnovu milost. In the first five stages, we have to do our part, and Krishna will give his mercy. My musíme vykonat naši úlohu a to, co máme dělat, a potom Krishna dá svoji milost. And after liberation, the further development, it's only the mercy of Krishna. To bylo na těch prvních pěti stádiích a potom ty další úrovně, tam už všechno probíhá jenom Krishnovou milostí. And then it's not after that, it's not that we have to achieve something. Potom už to není tak, že my musíme něco dosáhnout. It's nothing that we can achieve on our own endeavor like in this world. No. Není to nic, co můžeme získat naší snahou, jako se tomu děje v tomto světě. No, it's a process of revelation by Krishna within the heart. He will reveal who you are and who is. To je proces zjevování v srdci od Krišny. On vyjeví, kdo je on a kdo seš ty. That is the progression of developing love for Krishna. Tak takhle to je ten postup rozvíjení lásky ke Krišnovi. Hare Krishna. Anything else? Yeah. Good. No? Good. By Maharaj doporučil těm, kteří mají problém kročit na tu úroveň Bhajana Kriya, protože kolem sebe můžeme vidět, že ostatní to udělali, ale ono to prostě není jednoduchý, protože je těžký udržet tu sadhu sangu, je to takový boj. Co by Maharaj doporučil? What would you recommend to somebody for somebody is difficult to get on to the platform of Bhajana Kriya? So we see that many people they get to this platform, but for some it's difficult to get on the platform of Bhajana Kriya. To come to that platform,
is the way to come to that platform is association with advanced devotees. Takže abychom se dostali na tu úroveň, jak se musíme zružovat s pokročivými oddanými. Associate with those who are advanced and you will become affected by them. Když se bude združovat s těmi, kdo jsou pokročilí, tak tě to ovlivní. But factually the pose of devotional service in the beginning is of course austere. Na začátku proces odané služby je někdy odříkavý. You have to follow these four regulative principles. Musíte následovat čtyři regulativní zásady. In the beginning is difficult. Na začátku je to obtížné. Later that becomes easy. Později se to stane snadným. But we have to do the austerity. Ano, my musíme vykonat to odříkání. If we are not prepared to do the austerity, pokud nejsme připraveni vykonat to odříkání, you cannot make spiritual advancement. Tak nemůžete dělat duchovní pokrok. That's not possible. Není to možné. Therefore, on a practical level, takže proto na praktické úrovni, we see devotional service is not for everyone. Vidíme, že oddaná služba není pro všechny. Lord Krishna explains it in the Bhagavad Gita in the 12th chapter. Pan Krishna vysvětluje v 12. kapitole Gita. If you cannot always think of me, then Krishna says, follow the regulative principles of bhakti. Krishna říká, pokud na mě nemůžeš neustále vzpomínat, tak následuj regulativní zásady bhakti yogi. So if you cannot always think of me, perform sadhana bhakti, follow the rules and regulations, chant japa, do devotional service and so on. Jinými slovy, pokud nemůžeš na mě neustále myslet, tak se zaměstnej v sadhanou bhakti, zpívej svaté jméno, vykonávej udanou službu a tak dále. So that's bhajana kriya, that is sadhana. Tohle, ta sadhana, to je bhajana kriya. Krishna says, if you cannot do that, work for me. A Krishna říká dál, když tohle nedokážeš, tak pro mě pracuj. And if you cannot do that, pokud ani tohle nemůžeš dělat, then try to cultivate knowledge about me. Tak potom se pokus kultivovat poznání o mně. So Krishna gives different options. Takže Krishna dává různé možnosti na výběr. But the best is sadhana. Ale nejlepší je sadhana. And associate with those who are advanced. A združovat se s těmi, kdo jsou pokročili. They will give you the inspiration to come to the required platform of bhajana kriya. Oni ti dají inspiraci, aby ses dostal na tu potřebnou úroveň bhajana kriya. At home. Yes, please. Maharaj, I wanted to ask you, what is the position of us who has seen many times, like 8 weeks out? I know at the time of initiation, spiritual master takes all the same, so I hope he doesn't need to suffer for it. What is the position of us we are že jsme spáchali hodně hříchů v minulosti, jedli jsme krávy a tak dále, že to jako bylo odebráno v okamžiku zasvěcení, a že jako doufáme, že duchovní jste za to nemusí trpět, ale jaké je tedy naše postavení? The spiritual master takes our sinful actions as long as we are following his instructions.
Hrubý mist odebírá naše hříšné reakce, dokud následujeme jeho pokyny. It's not that the spiritual master takes all your sinful reactions at the fire sacrifice and it's done. Není to tak, že duchovní mistr odebere všechny hříšné reakce při tom obřadu zasvěcení, při té oběti a tím to skončilo. That's not what Krishna says in Bhagavad Gita. To není to, co Krishna říká v Bhagavad Gita. Krishna says in Bhagavad Gita, that vinapana pana pari pari pasna sevya protection te te hyanam hyanas tatvadakshina. One takes shelter of a spiritual master and serves him with humility and inquire from him about spiritual life. Krishna říká, že se máme odezdat duchovnímu mistrovi, sloužit mu a dotazovat se ho na duchovní život. And when one does that, chat chat vana pranamam evan yasya sipandavam, jena buddhen asyeshani takshasi ati amara. Atomai, then you will start to see clearly how everything is connected with Krishna and is in Krishna and belongs to Krishna. A když to osoba dělá, tak potom postupně začne vidět, že všechno je... Bhagavad-gita in English. Yes. Že všechno pochází z Krishna, všechno je v Krishnovi. And then Krishna speaks about the transcendental boat. A potom Krishna mluví o transcendentální lodi. You get on the boat of transcendental knowledge. Se dostanete na loď transcendentálního poznání. Yeah. Apsitas Babios Aurobio Papa Ketamas of a Gana Pravenium of which Nam Santoishosi. So once you are situated on this boat of transcendental knowledge, you will be able to cross over the ocean of miseries. I kdyby tě druzí pokládali za nejhříšnějšího ze všech hříšníků, na lodi transcendentálního poznání dokážeš přeplout oceán utrpení. And then Krishna speaks only about the burning away of your reactions or of your sinful activities. A teprve potom tady Krishna mluví o tom pálení hříšných reakcí za ty hříšné činnosti. Yadai dam sosyam iduch nir basmasa kautaranam sechnachni sarvakarmani basmasa kautar kautetata. As the blazing fire turns firewood to ashes, O Arjuna, so does the fire of knowledge burn to ashes all reactions to material activities. O Arjuna, tak jako planoucí oheň obrací dříví v popel, oheň poznání spaluje na popel všechny následky hmotného jednání. So by serving the spiritual master, you get transcendental knowledge. You start to see things connected with Krishna. Takže sloužením duchovního mistrovi dostaneš transcendentální poznání a začneš vidět, jak všechno je spojeno s Krishnou. By that knowledge you come on the boat of transcendental knowledge. Tímto poznáním se dostaneš na tu loď transcendentálního poznání. And by that realized transcendental knowledge your sins are burned. A tímto realizovaným transcendentálním poznáním jsou spáleny tvé hříchy. We sing every day. Každý den zpíváme. That Divya gan rite pokasito. Divya gan. By the mercy of the spiritual master, this divya gan is realized within the heart. Každý den zpíváme Divya Gyan Hride Prakashito, milosti duchovního mistra. To božské poznání je zjeveno v srdci. Hridi, the heart. Hridi, v srdci. Prakashita becomes manifested. Prakashito znamená, bude zjeveno. That, so by the mercy of the spiritual master,
that we get this knowledge realized within the heart by following his instructions. Že milosti duchovního mistra tím, že následujeme jeho pokyny, tak to poznání je zjeveno v srdci. At that moment auch sins are burnt. V té simple actions. V té chvíli jsou naše hříšné reakce spáleny. So it doesn't come automatically. Takže to se neděje automaticky. If you follow the instructions of the spiritual master, then your sinful actions become burnt. Pokud následujete pokyny duchovního mistra, potom vaše hříšné reakce jsou spáleny. That it doesn't happen by the fire sacrifice. Neděje se to při té ohňové oběti. Takže, so does it mean that Guru doesn't have to suffer for our sins? No, he takes the sins at that moment. Ne, on jako bere ty hříchy v tom okamžiku. But it's burnt by his, by his fire of the devotional service, it's burnt. Ale je to spáleno s tím ohněm oddané služby. It takes them and it's burnt also. On je odebere a je to taky spáleno. That he doesn't have to suffer. On za to nemusí trpět. But after initiation, if you do willingly sinful actions. Ale po zasvěcení, pokud vykonáš jako vědomě hříšné činy, you break the agreement. Tak vlastně porušíš tu smlouvu. Then you will suffer. Pak budeš trpět. But if the spiritual master is a pure devotee, that by his pure devotion, it's all burned. Pokud to duchovní mistr je čistě oddaný, tak jeho oddaností to všechno je spáleno. But it's through the transcendental knowledge that it is burnt. Realization. Je to spáleno tím transcendentálním poznáním, tou realizací. Sometimes the devotees think I sit at the initiation and then all my sins are gone. Thank you, Guru Maharaj. I will let you know if I need you again. Někdy si oni myslí, že tak teď při zasvěcení všechny mé hříšné reakce byly funguje. It's by following his knowledge and by that knowledge, you realize knowledge, the reactions are burnt. Je to tak, že následováním jeho pokynu získáte to realizované poznání a tím realizovaným poznáním je to spáleno. So it's a process. Takže je to proces. Yeah, But of course we have our spiritual master. Takže my máme našeho duchovního mistra. But we are all connected with Srila Prabhupada. A všichni jsme zároveň spojeni se Srila Prabhupádou. And we are also connected with other devotees in the Guru Parampara. A jsme taky spojeni s ostatními oddanými v Guru Parampara. If we have other Siksha Gurus, that's also a connection. Když máte další Siksha Guru, to je taky spojení. That auch Guru Parampara is not a Diksha Guru Parampara, it's a Siksha Guru Parampara. Naše Guru Parampara není Diksha Guru Parampara, ale Siksha Guru Parampara. So we don't have only our Diksha Guru, we can also have Siksha Guru. My nemáme pouze Diksha Guru, ale můžeme mít i Siksha Guru. And serve them also. A sloužit také jim. And they are also connected with the Guru Parampara. They are also connecting you. Oni jsou taky spojeni s Guru Paramparou a oni tě taky spojí s ní. That is, and it's allowed to accept as many Siksha Gurus you want. A je dovoleno přijmout tolik Siksha Guru, kolik si přeješ. Only one Diksha Guru, but many Siksha Guru. Pouze jednoho Diksha Guru, ale mnoho Siksha Guru. And they are also connecting us with Prabhupada and Guru Parampara. A oni nás také spojí s Prabhupádou a Guru Parampara. And they will also take
your sinful reactions. A oni taky odeberou tvé hříšné reakce. It's not just the Diksha Guru. Není to pouze věc Diksha Guru. That's a misconception. To je špatné pojetí. But our Diksha Guru has a special position. Ale náš Diksha Guru má speciální postavení. He's a Sambandha Gyan Guru. On je Sambandha Gyan Guru. He made your first connection with Krishna. On ty poprvé. On dělá to první spojení s Krishnou ke Guru Parampara. And therefore he has always a special position. A proto má vždycky speciální postavení. But it's not the only guru. Ale není to jediný guru. Does that help to understand? Yes. Okay. Thank you. Good. Thank you very much. Pantra Shrimad Bhagavad Gita ki jai. Prabhupad ki jai.